Všiml jste si lidi, že v poslední době dělám většinou nějaký práce, který jako jsem si vždycky chtěl vyzkoušet? Tak zrovna dneska budu dělat práci, kterou bych asi nikdy v životě dělat nechtěl. Stanu se učitelem. Tuhle tu práci prostě já bych asi nikdy v životě dělat nechtěl. Nevím, mám k tomu takový prostě hrozný odpor, prostě nevím. Nechce se mi do toho. Nicméně já v to aspoň doufám, že v této hře to bude nějak jako udělaný, nějak jako fajn, že by mi to třeba mohlo otočit názor. A tak uvidíme. Dneska tady máme lidi Teacher Simulator, ve kterém prostě si vyzkoušíme roli nějakého učitele na škole. A hned na začátek si můžu zvolit, jestli chce být chlap nebo ženská. No tak jelikož prostě většinou hned jako ve škole máte spíš učitelky, tak já budu spíš ten učitel, jo. Takže si zvolíme učitele, dáme confirm, vybrali jsme si krásně učitele a já doufám, že... to je naše třída! Tady to jsem fakt zvědavej, máme se jít ještě tak na něco zeptat již tý třídy. Ale ještě ale předtím, než to uděláme, lidi, nezapomeňte hodit like na toto videjko, já budu strašně moc rád, když ten like tam hodíte. A samozřejmě ještě nezapomeňte odebírat ten kanál, protože proč, je to prostě zadáčo, tak lidi, hoďte tam ten odběr, přece jenom... Do konce roku zbývá pár dní, tak pojďme dát nějaký pořádný milník. Já se to vrnou schválně, na co se máme teda zeptat třídy, tak uvidíme. Which animal is pink? OK, jaké zvíře je růžový? Tak se třeba, hele, tadyhle ta Anička, nebo já nevím, jak jí budeme říkat, anebo tadyhle ta holka, třeba ta by nám to mohla říct. Kráva. Kráva je růžová? Ne, není. Seš úplně tupá. Tak co ten kluk? Ten by to možná mohl vědět. Flamingo? Ano, správně! Plameňák je růžovej. Pozor, mám tady další otázku. What does LOL stand for? Což znamená, co značí LOL? No přece takový to jako hrozně, že se chceš jako zasmát, že jo? Love out loud? Ano, přesně tak. Správně. Holka evidentně věděla. Nicméně... Škola evidentně končí, nebo evidentně jakoby prostě nějaká první věc tohoto dne evidentně končí, a jestli tady bude mít nějakou další hodinu. A nebo si máme pokecat s nějakýma jako žákama? Ne, počkej. Oni budou mít jakoby, jak to říct, oni mají napsat to, co mají na obrázku. Takže jasně, kočka, je tam kočka, je to správný. No tak můžu zaškrtávat, to je divný. Jestli tady měl být na 100% pes napsaný, ale nej tam napsaný, místo toho tam je napsaný ten, místo toho tam ta holka napsala, že to je hroch. What? Jasně, že tohoto prostě škrtáme, nazdar, prostě ne. A co tady máme mít? Ještě, že tohoto teda jako, že slon, jasně, no tak to je krása, jasně, perfect marking, paradička, takže my budeme takhle teda ještě takhle tady dávat jakoby, nebo jak to říct, budeme hodnotit úkoly, který měli udělat asi nejspíš. No, tohoto má být mrkev, sorry kámo, ne, to mrkev není, takže, počkej, jo, správně, mám to udělat nějak dobře. Tohoto je auto, takže parádička a beans, kámo, někde pizza, tak seš dement? To prostě nepochopíš. Přibíráš, že bad marking. Kámo, what? On dostal Bčko, jsme tak jeden kvůli tomu, že jsem to blbě udělal. OK, tady máme prej lva, no, ovečka to fakt kámo nej, takže další dement, dobře. Ryba v pohodě a Eiffelovka, nádhera. Takže dostal teda Bčko asi nejspíš taky, jo, evidentně jo. A je to v pohodě, já jsem spokojený, takže evidentně dnešní den už máme komplet za sebou. Nicméně, prej, že máme 50% jako z nějakého outfitu, takže, oh, OK, jako fajn, proč ne, jako why not. Dobré, new game available, pozor, teďka evidentně budeme mít asi nějakou jinou práci, nebo hall monitoring. Dobře, takže nejen, že budu prostě, jakoby, můžu pracovat jako v té třídě, já můžu dokonce prej ještě monitorovat, jakoby, třídu nová na chodbě, takže to by bylo docela zajímavý. Jinak, a tady vidíte, že si můžeme vybrat teda, jakoby, nějakou práci, jakoby, v nějakých určitých oborech, jo. Takže můžeme být buď TV a film, potom tady může být general knowledge, jako takový to obecní vzdělání, anebo tady může být jídlo, tak... Pojďme dát obecné vzdělání, já jsem na to celkem zvědavej, protože ižma, já mám vážně ještě, vážně mám ořezávat tušku. Vážně? No nevadí, tak pojďme ořezat tušky. Počkej, not sharp, ještě, musíme to držet pořádně. Furt ne? Si děláš legraci, ne? Počkej, skvělý, taková rapidní tuštička, to si děláš legraci, ne? Ježíš, ještě, kámo, dělej! No, sláva, dobrý, okej, hele, že já tam nechám takhle, možná trošičku, dobrý. Ty tušky, jak jsou malá, větší a největší. Ježíš, to je fakt divný. OK, monitor the halls, pozor, máme teda monitorovat momentáčko teda jakoby nějak ty, tady ty chodby.
Schválně, jestli tady nebude dělat někdo nějakou lumpárnu, pojďme se na to mrknout. A počkej, tam jsem možná viděl nějaký dva lidi se cumlat, takže ne, nic takovýho. Počkej, hele, takže co teda ten týpek dělal? Was kind to new people. Pozor, počkej, on si hrál s lepidlem, měl válku s jídlem. Přemýšlím, co uděláme. Sice byl hodný jako k novým lidem, ale teda tyhle ty věci... Půjdeš prostě k ředitelovi za tyhle ty věci. No uvidíme, tam, fakt tam dva jsou spolu, já to viděl. Co tenhle ten? Jo, hele, tak tenhle ten je úplně v pohodě. Easy, jseš hodný chlapeček, ale. Já jsem si myslel, že se tady cumlají a to byl prostě šikanátor, nic víc. OK, no tak to jsem nečekal. Počkej, ale my ho můžeme stanout, nebo ho necháme jít? A nebo... ho posprejujem? WTF? Bohužel, ono to chce po mně reklamu a jakož já mám vyplý data, tak prostě to nefunguje, musíme ho nechat bejt, to si děláš ze mě legraci, podělanej šikanátor, to si děláš fakt jako srandu. No dobře, takže co jdem teda dělat dál? Evidentně druhou práci v druhém dni jsme teda dodělali, tak schválně, co tady bude dál? Pozor, máme tady evidentně zase úkoly. Počkej, chceš mi říct, že oni měli za úkol něco nakreslit a já mám to ohodnotit, jo, jestli to je správně nebo ne, jo. Takže ten měl nakreslit, nebo ona měla nakreslit couple getting married, jasně, nějakou svatbu, no tak jo, ok, to máš v pohodě, perfect marking, skvělý. Co, a plus dostala. Co tady máme teď? Dobře, má nakreslit ženskou, která jde do autobusu. Nakreslila sice ženskou, ale to fakt není autobus! Takže, co? Já jsem žádný hodnocení neudělal a ona mi to prostě dala, že jo, udělal jsem to v pohodě, nechápu. OK, draw a child learning to swim, jasně, úplně v pohodě, prostě učí se plavat, takže nádhera, dostaneš jedničku s hvězdičkou, nazdar. Dobrý, takže další věc z tohohle dne je hotová, a trošičku nechápu, proč jsme to sakra hodnotili na chodbě. Nebudu to řešit, pojďme radši na další den. Pozor, dejme mi evidentně nějakou novou zase práci, exam supervising. Pozor, budeme teda evidentně dohlížet na nějaký testy, což značí to, že evidentně budeme muset najít nějakýho týpka, který podvádí, tak na to jsem osobně docela zvědavý. Takže, tentokrát tady můžeme mít třídu, kde se učí business, nebo TV a film, já bych dal tento TV a film tentokrát, anebo zemák. Dobře, vím, jdu teda na TV a film, dáme, že take job a ok, na začátek si asi musíme vořet za tušku. Takže nádhera, pojďme úplně v pohodě, ještě kousek máme tušku a pojď ještě poslední tušku, dobrý, hele, tentokrát to máme eňoňuňo ty tuštičky, takže ideál. Dobře, co tady teda máme? První práce je zase ohodnotit tady zase nějakou, no, věc, prostě, že měli napsat, kdo kde hrál. Takže, herec z filmu Muži v černém, Will Smith, ano, nádhera. Takže, za mě jako správná odpověď. Frozen is a movie. A jako jo, taky bych řekl. A Toy Story is a movie. Ano, dobrý. Hele, měla to úplně v pohodě, dostala jedničku s hvězdičkou a pojďme se kouknout dál. Doctor Who is a magazine. To je špatná odpověď. Titanic je videohra. Ne. A Breaking Bad is a TV show. To je správně. To vím, na Perníkovýho tátu jsme se s Makinou koukali. Celýho jsme ho zkoukali. Mně se to strašně líbilo. Makině zase ne tak, ale mně se to fakt hodně líbilo. Piráti z Karibiku je prý magazín, no tak to ne, kámo. Father of Bart Simpson je Peter Griffin, no kámo, tak ty jsi úplně mimo. A ten herec z Titanicu je prý Tom Hanks, no tak ten tam vůbec nehrál. Tak ty jsi úplně mimo. Dobrý, pětku dostal, takže parádička. Pojďme na další práci dneska. To jsem osobně teďko docela rozvědět, co budeme dělat dál. Doufám, že tady budu mít ten testík. Ale zrovna o tom mluvím. Takže máme najít ty lidi, který podvádějí. No pojďme se na to mrknout. Takže schválně, hele, tady ten týpek vypadá, že evidentně podvádí. Počkej, nebo ne, hele, na co koukal? Schválně. Hele, to podvádíš. Co? Co to děláš? Vypadni. No, dobrý. Nebude ještě podvádět někdo? Vypadá to evidentně, že asi bude hodně lidí podvádět. Dobře, jedna holka opisuje od té druhé a ta druhá opisuje od té první. WTF? Tak jste dementi? A dáme další někdo opisuje vzadu. Si myslíš, jako, že tě nevidím, nebo co? Ty lidi nejsou vůbec originální. Za mých starých časů, když jsem ještě chodil do školy, se opisovalo jinak.
Já jsem si takhle vzal mobil, dal jsem si ho mezi nohy a normálně jsem jel prostě a opisoval. For real. Takhle jsem prošel. A teď jenom, pane Václav Linhart, berbe vám titul, co? Ok, máme teda konec dne a evidentně máme nový outfit, samozřejmě za reklamu, takže žádný nový outfit není zase, jo, to je úžasný. Furt vypadám jako jeden takový ten starý páprda, no to je fakt nádhera. Takže, co tady máme teda dál? No, novou nějakou práci tentokrát nemáme, ale můžu si vybrat teda, že sport, ok, anebo business. Já to vidím na ten sport, to si myslím, že by mohla být celkem sranda, že bych viděl konečně nějaký děti se tady hejbat, nebo aspoň trošku hejbat, jo, co si budem. A ještě si teda ořežem třetí dušku a dobrý, máme to, jsme ready na třídu, nebo na hodinu, chápem se. Ok, máme se optat vlastně celý třídy, takže... jmenuj nějakýho toho hráče fotbalu, takže schválně, ten týpek by to mohl vyjet. Lance Armstrong, tak seš dement, to je kolář, ty demente. Tak tady třeba holka by to mohla vyjet, tak Floyd Mave, ne? Tak seš blbá? Hej, ty lidi jsou fakt jako dementnější, čím dál tím víc, ty pešiny. Kevin Durant, sorry. A tam třeba, že jo. Bad choice, aha. Já fakt vůbec nevím, kdo to je. OK. Jaký americký boxer je zvaný jakože největší? Kámo, já třeba vůbec nevím. Já v tom zase nevyznám, co si já vůbec. Kobe Bryant? Ne. Jak to mám kurňa vědět prostě? Takovýhle věci prostě úplně... No, nebudem to řešit. Radši si dáme příště asi jiný téma. Ale, zase kontrolujeme teda krásně chodbu. Takže pane, nebo chlapče, co ty tady děláš? Ty jsi úplně v pohodě, jasně. Tady máme potom nějakou holku, zase tam je šikanátor, by the way, jo. Tady máme holku, ta... Jasně, prej, že byla jako ošklivá na učitelku, takže ty běž do polepšovny, do polepšovny, prostě, běž k ředitelce, no, chápem se. Ale, zase je šikanátor, takže, no, musím ho nechat být, jo. Chápete to? Prostě jen kvůli tomu, že prostě reklama, jo. To je fakt retardovaný. Skvělý, no, takže toto bychom teda měli hotový a za chvilku se nám teda prý odemkne ještě další outfit. Já bych to viděl ještě na to, že si dáme jeden den, protože nikdy nevíš. Hele, takže science, TV a film, anebo jídlo. Tak pojďme dát jídlo, to jsme ještě neměli, protože science se mi nechtěl dát, protože to byla zase ta reklama, takže mi to stejně nešlo, takže tam není co řešit. No a pojďme si teda dodělat ty tušky, já jsem ready a jdem se o to vrhnout. Takže, zase evidentně tady máme domácí úkol, nakresli banán, takže správná odpověď, děkuji, já jsem chtěl další dělat kříže, komilám jsem to tam dal, no nevadí. Pineapple, kámo, tak to není pineapple teda vůbec, no, tak se zase úplně mimo zase. Kámo, hej, přemýšlej nad tím, jo, díky, když dáš úkol. Hele, orange, ano, správně. Hej, vidíš, od tohohle se uč. Od tohohle. Ne od nějakého tamtoho dementa. Nepochopím. No, ok, co tady máme dál? Takže další práce pro mě. Ano, zase tady budeme teda kontrolovat teda nějaký ty děti, kteří chtějí čítovat. Támhle! Kouká vedle. No, tak dobrý, get out. Vypadni, kamaráde. Koho tady budeme mít dál? Kdo bude ještě opisovat schválně? Ale tady máme čítra, kámo. Co to je tohleto? Dobře. A ještě jednoho, někde musíme načapat, kdo bude ještě podvádět, tenhle ten, zase odpisuješ od toho, co je vedle tebe, který tam už není, co, no, využíváš to, zmetek jeden. Skvělý, takže tohoto jsme vyřešili a teď jdeme teda na poslední práci, nebo tohoto byla poslední práce, vypadá to, že to asi byla poslední práce, a ano, počkej, new game, počkej, takže to jsem ještě osobně zvědavý, jestli máme fight stopping, počkej, já můžu zastavit fight? Počkej, dáme si business. Oh, break it up, kámo, OK. Počkej, takže já musím klikat a tím, že budu klikat, tak tím zastavím teda jako to, že se budou mlátit, jo? No nevadí, to je nějaký hodnocení zase jejich nějakých jako omalovánek na to kašlu. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like, my se uvidíme když tak někdy příště u dalšího pokračování třeba, nebo něčeho jiného. Chávám se. Tak se zatím mějte, čus.